Někteří mají možná hlad. Pokud. Máš hlad? Tak tady máš. No, jsme to nevím. Tady máš, dělej, Už moc. Tak počkej, já ťa od toto. tady máš ty. Není Full HD, ale... HD je? Je empty HD. HD máš. Oni jsou zalezlí doma, ty vole. Ty vole, říkám, Ahoj. tady David, jo. David si. Ahoj. Nazdar, Niky. Počkej, tak to oproti světlu. Tak jo. Vidíš jenom stíny, ale vidíš jenom takhle jako... No, teraz zase vidím. Čaute. Nazdar. Tak to jsem já Lakaš teda, jako. A my se stěhujeme. To jsem furt já, ještě pořád jsem to já, pořád jsem to já. Budu tam pořád, jako jo, furt jsem tam. A hlavně nedělej křístíky, jo? Teraz tam nejsi. Teď tam nejsem, teď tam jsem. Teď tam nejsem, teď tam jsem. Zaostrič, lebo to je nějak... Teď tam jsem furt. Ty vole, to je dobrý, no. Nějaké to je toto, Ale ne? oni jsou velmi blízko. Ne, oni jsou hlavně vůbec úplně ve tmě. To není až tak dobrá kamera, aby vás toto... A je dobrá. No Já bych teraz, chtěl kameru, GVCčko, ty vole, je to dost neblázni. ostré. GVCčka jsou ostrý, ale- to si píš. Keď si na velmi Já si blízko, taky tak potřebuji je kameru. zaostrý. Co? Jsi s tím mala jít dnu? Hej. Fakt s tím dnu. Budem se muset vyzúvat. Já jsem se nevyzula. Já jsem se vyzúvala. Já se nevyzula. No, choď ty. Lení ven. Možno Saučí, toto? to plastají. Teraz nie, ale tak Ale to i o rok půjdeš na dovolenku domů, ne? Nepůjdeš. dovolenka. No nepůjdeš na stále. Ne, a to jsem ostal. David se učím vždycky. Já to jsem ostal ještě. Doma co? Práce není, nic tam není. Je robota, ale málo zaplacená. No tak to myslím. Anything else? So applications, you will get everything. David se učím vždycky. If you are To je škola, co? Ty máš doma Angličana. Kdyby to neurobilo, víš, What are you thinking, Loretta? Co is warm now? Ty mám svítko. Oh yeah. What about the rest of the... Já už je spokojený, už má telefon. Jsem spokojený, kurva. Zavěsíme tě na internet. Co mě? Zavěsíme tě na internet. Tak to si zkus a špatně dopadneš. Pošlem ti odkaz. Ano, chceš rošlapat tu kalendu?